Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení posluchači, vítám vás u zpráv. Dnes máme 28. srpna 2020 a v první části zpráv uslyšíte informace ze zahraničí, konkrétně ze Spojených států, kde máme připraveny aktuální věci, dále ze světa jako takového a samozřejmě z domova. No a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Takže první zpráva. Americký senátor Rand Paul byl napaden při opouštění Bílého domu poté, co se zúčastnil projevu prezidenta Donalda Trumpa, který oficiálně potvrdil kandidaturu na prezidenta za republikány. Asi stovka demonstrantů se pokoušela narušit tento ceremoniál, když po celou dobu pomocí bubnů a kapel hlasitě vykřikovali protitrumpovská hesla, ukazovali gilotinu s Trumpem a jinými urážlivými billboardy. Demonstranti přišli z 16. Avenue, která je přejmenována na Black Lives Matter Place. Policie DC měla ten večer opravdu hodně práce s rozdivočelým davem. Jeden blok od Bílého domu, který uvedeného Randa Paula atakoval. Kolem senátora policisté vytvořili živý záchranný plot, za což senátor policie DC poděkoval. Po fenomenálním projevu, jak je projev Donalda Trumpa označován, podpořil prezidenta i bývalý starosta města New York Rudy Giuliani. Nedovolte to, co udělali demokraté s New Yorkem. Republikáni jsou hrdí na to, že je zastupuje Donald Trump, řekl republikán Kevin McCarthy. Otce podpořila také Ivanka Trump s tím, že odmítá cynické tvrzení, že největší dny amerického národa pominuly. V souvislosti s vystoupením Donalda Trumpa se mluví o tom, že je potřeba bezpečnosti pro americký lid a rovněž o slibu, který Donald Trump dal, že zatočí s COVID-19. Donald Trump všechny své sliby plní. Odezva na projev prezidenta je obrovská, mluví se o převratném projevu na RNC, tedy 2020 Republican National Convention, kde promluvili další důležití podporovatelé Tom Cotton, Alice Johnson, Ivanka Trump, Ben Carlson a další. Amerika potřebuje prezidenta Donalda Trumpa více než kdy předtím. Demokratickým protivníkem bude Donaldu Trumpovi senilní demokrat Joe Biden, za kterým stojí globalisté, tvůrci NVO, Sereš a další bankstři. Podíváme se dál do světa. Šéf čínské diplomacie zpochybnil původ koronaviru v Číně. Šéf čínské diplomacie Wang i při dnešní návštěvě Norska řekl, že není jisté, zda koronavirus vznikl v Číně. Informovala o tom agentura Reuters, podle níž Wang zpochybnil převládající názor zdravotnických expertů a cizích vlád. Jakkoliv byla Čína první země, která oznámila Světové zdravotnické organizaci existenci koronaviru, neznamená to, že virus vznikl v Číně, řekl Wang novinářům. V posledních měsících jsme ve skutečnosti viděli zprávy, podle nichž se virus objevil v různých částech světa a mohl se vyvinout dříve než v Číně, dodal. Kde virus poprvé začal a jak začal, by se mělo přenechat vědcům a lékařským odborníkům. Nemělo by se to politizovat nebo stigmatizovat, řekl Wang v očividné narážce na amerického prezidenta Donalda Trumpa, který koronavirus dlouhodobě označuje jako čínský virus a viní Peking z odpovědnosti za celosvětovou pandemii. Kdo je pacient nula, to stále není známo, míní Wang. Podíváme se do Francie.
z povinnosti nosit roušku v Paříži budou vyňati cyklisté, běžci a další lidé provozující venku pohybové aktivity. Roušku nemusí mít ani děti mladší 11 let. Upřesnila to dnes pařížská policejní prefektura. Francouzský premiér Jean Castex už ve čtvrtek oznámil, že nošení roušek bude kvůli šíření koronaviru povinné celé Paříži, ale podrobnosti se veřejnost dozvěděla až dnes. Opatření vstupují v platnost dnes a vztahují se na samotnou Paříž a její nejbližší okolí, tedy tři sousední departmány. Dohromady se tak týkají zhruba 7 milionů lidí. Výjimky se všeobecného nošení roušek požadovala pařížská radnice. Německo, Merkelová. Epidemická situace v Německu se v nadcházejících měsících zhorší. Dnes to na tiskové konferenci prohlásila německá kancléřka Angela Merkelová, která varovala, že situace je vážná a vážná prozatím zůstane. S koronavirem ještě budeme muset nějakou dobu žít, řekla Merkelová a dodala, že podzimní měsíce budou mnohem obtížnější, než byly ty letní. A samozřejmě, že se zároveň zrušily veškeré demonstrace, které byly zaměřené proti COVID-19 a restrikcím. Podíváme se do Prahy. Jak to vypadá v Praze? Co byste měli vědět? Hygienici zařadili Prahu do oranžového, tedy druhého stupně rizika nákazy koronavirem. Podle ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha se ale zatím nezavádějí zpřísněná bezpečnostní opatření jako omezení otevírací doby restaurací a barů. Do zeleného prvního stupně rizika nově patří okresy Kolín, Příbram, Žďár nad Sázavou a Brno město. Ostravští hygienici ruší od 1. září mimořádná opatření kvůli šíření COVID-19 platná pro Moravskoslezský kraj. Lidé na Frýdecko-Místecku tak už například nebudou muset mít roušky v autech a obchodech. V celém kraji ale budou od stejného dne platit celostátní opatření, tedy povinnost nosit roušky v MHD, na úřadech či ve zdravotnických zařízeních. Denní přírůstek v Česku se ve čtvrtek po třetí přetáhl přes 350 případů. V tomto týdnu odhalili laboratoře téměř 1400 nakažených. 4 z 5 nejvyšších denních přírůstků od začátku epidemie navíc bylo v uplynulých 7 dnech. V České republice je od března 23 300 potvrzených případů COVID-19. Vylečilo se více než 17 000 lidí, obětí je 418. Zvýšení nákazy v České republice se dá odvodit od toho, že během léta lidé odjížděli do zahraničí a samozřejmě se vraceli s novou formou COVID-19, což je problém, neboť právě jakási konkurence tomu stávajícímu způsobí to, že se COVID-19 aktivuje. Takže vážení, je to daň za turismus. Zůstáváme u nás. Z letiště v pražských Belích dnes ráno odstartoval vojenský speciál s 10 občany Moldavska, kteří byli v Česku ve vězení, nebo je zde jako hledané pachatele zadržela policie. Po cestě do Moldavska letadlo přibere v Maďarsku 2 další lidi podezřelé z trestné činnosti. ČTK to dnes řekl mluvčí moravského prezidia Ondřej Moravčík. Věnovali jsme se Donaldu Trumpovi. Nyní se tedy podíváme na protikandidáta Joe Bidena. Kandidát demokratů na prezidenta Joe Biden začne v září jezdit po Spojených státech a setkávat se osobně s voliči. Akce ale hodlá pořádat v souladu s pravidly boje proti šíření koronaviru. Informovala agentura AP, s COVID-19 v USA zemřelo již více než 180 000 lidí. Ještě se podíváme znovu do Německa.
Činnost obnovené bavorské pohraniční policie z části odporuje spolkovému rozdělení kompetencí v Německu a je protiústavní. Dnes to konstatoval bavorský ústavní soud, na který se v této věci se stížností obrátili opoziční zelení. Ti totiž poukazují na to, že ostraha německých hranic náleží výhradně spolkové policii, nikoli v zemské. Proč asi? Můžeme se zeptat. Bavorsko mělo svou pohraniční policii od roku 1948, připomíná Die Welt. Prováděla kontroly mimo jiné na hraničních přechodech a letištích v Bavorsku. O 50 let později, po zrušení či zmírnění hraničních kontrol se sousedními státy, však byla zrušena. Obnovena byla opět k 1. srpnu 2018 jako součást zemské policie. Šlo o výsledek diskuze o přílivu přistěhovalců například přes balkánskou trasu. Zpočátku měla bavorská pohraniční policie, kterou média označují za Zédrův oblíbený projekt, původně měl 500 příslušníků. Sbor se ale postupně rozšiřuje a do roku 2023 by měl mít tisícovku členů. Bavorský ministr vnitra Joachim Herrmann projekt označuje za úspěšný, což dokládá vyšší bilancí úspěšně vyřešených případů. Na počátku roku Herrmann řekl, že bavorští pohraničníci za loňský rok vydali po úspěšných pátráních 785 příkazů k zatčení a 61 zákazů opětovného vstupu do Německa a že se ve srovnání s rokem 2017 zvýšil počet odhalených falešných pasů o takřka 60%. A o to, vážení přátelé, jde. Podíváme se do Ruska. Rusko považuje uvalení amerických sankcí proti svým výzkumným institucím za nehorázný krok. Největší pobouření dle ruské diplomacie vyvolává omezení oproti vědcům, kteří se podíleli na vytvoření ruské vakcíny proti COVID-19. Ve středu přidali USA na sankční seznamy 5 ruských výzkumných ústavů kvůli podezření z práce na chemických a biologických zbraních. Jedním z nich je 48. ústřední výzkumný ústav Ministerstva obrany Ruské federace, který společně s ústavem Gamaleji vytvořil vakcínu proti koronaviru. Diplomatka vyjádřila nepochopení nad tím, jak americké úřady budou svým občanům vysvětlovat své kroky vůči lidem, kteří úspěšně pracují nad lékem proti nemoci, která již vzala život 180 tisícům Američanů. Zacharová rovněž podotkla, že samotná biologická činnost Spojených států, a to nejenom uvnitř svého území, vyvolává u Ruska otázky. Mluvčí připomněla, že Rusko zastavilo sovětský vývoj v oblasti chemických zbraní a dotyčný arzenál byl pod přísnou kontrolou zcela zničen, což potvrdila i Mezinárodní organizace pro zákaz chemických zbraní OPCV. Zdůraznila také, že Spojené státy jsou nadále jediným členem úmluvy o chemických zbraních, který stále tyto zbraně vlastní. V zemi jsou také patentovány různé vynálezy související s používáním bojových chemických látek. Podíváme se na sankce proti Bělorusku. Dnes probíhá neformální zasedání ministrů zahraničních věcí zemí Evropské unie v Berlíně. Tématem jejich jednání je možnost zařazení běloruského prezidenta Alexandra Lukašenka na sankční seznam. Tuto informaci sdělil českým novinářům ministr zahraničí Tomáš Petříček. Nutno podotknout, že v Berlíně dnes k žádnému schválení sankční listiny stejně nedojde, jelikož se jedná o jednání neformální, tudíž nepřinese žádné závěry či rozhodnutí. Petříček také odpovídal na dotaz ČTK, jaký má přímo názor on. Myslím, a to je i moje pozice, že Lukašenko na seznam patří. Otázka je, jestli jej zařadit na seznam v tuto chvíli, či pokud se bude situace dále zhoršovat, uvedl. Podle jeho mínění je nutné však brát v potaz to, zda by okamžité uvalení sankcí na běloruského lídra neohrozilo dialog, který
žádá opozice a který taktéž podporuje Evropská unie. ČTK uvádí, že se zřejmě počítá s uvalením sankcí na 20 osob, ale prezident Lukašenko na seznamu zřejmě nebude. Připomeňme, že před pár dny prezident Běloruska uvedl, že se vojáci Severoatlantické aliance přibližují k běloruským hranicím. Dnes po jednání s německou kancléřkou Angelou Merklovou uvedl generální tajemník NATO Jens Stoltenberg, že NATO tak nečiní a vyzval Lukašenka, aby respektoval základní pravidla obyvatel země. Vážení, myslím si, že uvalit sankce na běloruského prezidenta a na Bělorusko je akt, který nepřísluší Evropské unii. A další věcí je to, že pokud budou sankce uvaleny, pak je to z toho důvodu, že vývoj v Bělorusku se ubírá jinou cestou, než Evropská unie byla ráda. Takže pro normální vývoj Běloruska je vlastně lepší, když sankce uvaleny budou. Bude to tak stejně jako v případě Ruska, na které jsou sankce uvaleny a kterým tyto sankce zřejmě velmi prospěly. A zároveň to bude jistota, že Bělorusko se nenechá zotročit Západem. Zůstáváme v Rusku. Ruská federace vyhošťuje norského diplomata v odvetném kroku na podobné dřívější rozhodnutí Osla. Jde o poradce norského velvyslanectví v Moskvě. V poslední zprávě se podíváme na kauzu Navalny. Merkova zhodnotila vliv situace s Navalným na vztahy s Ruskem. Je třeba zachovávat dialog s Ruskem, politika se nesmí změnit kvůli situaci. S blogerem Alexejem Navalným prohlásila v průběhu tradiční letní tiskové konference v Berlíně kancléřka Spolkové republiky Německo Angela Merklová. Ne, nemyslím si, že ji tedy politiku máme změnit, prohlásila Merklová, když odpovídala na patřičnou otázku novináře. Cituji, vždy jsme říkali, že musíme zachovávat dialog s Ruskem, je hodně mezinárodních témat, myslím Syrii a Libii, kde je Rusko důležitým strategickým partnerem, dodala. Vážení milí posluchači, takže vyplývá z toho, že kauza Navalny se zřejmě utlumí a nebude využívána jako v případě Skripalových. V další části bleskových zpráv se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Komentář má název Kvůli zelenému údělu Evropská unie bere peníze zemědělcům. Dnes jsem předložil pozměňovací návrh k rozpočtu Evropské unie na rok 2021, v němž požaduji dorovnat peníze pro zemědělce na letošní úroveň. Evropská komise v návrhu rozpočtu sebrala z Evropského zemědělského záručního fondu 3,231 tisíc miliardy eur z přímých plateb zemědělcům. Z Evropského zemědělského fondu pro rozvoj venkova odebrala dalších žádná celá 70 miliardy. Peníze chce dát na nesmyslné projekty v rámci zeleného údělu, jako jsou dotace fotovoltaických elektráren, elektromobilů a větrných turbín. Ve svém pozměňovacím návrhu požaduji přesunout peníze zpět zemědělcům. Pokud by můj návrh nebyl schválen, v příštím roce by se opět zhoršila situace českých zemědělců. Němečtí, francouzští a belgičtí farmáři dostávají čtyřikrát více dotací než čeští. Přesto by rozpočtové škrty navržené komisí měly nejvíce postihnout právě zemědělce z východních zemí a nejvíce české zemědělce. To je zcela nepřijatelné. Ve smlouvě o přistoupení České republiky k Evropské unii se Evropská komise zavázala vyrovnat výši dotací, které jsou placeny západním farmářům a východním zemědělcům do roku 2013. Tento slib stále není splněn a podle návrhu komise se jeho splnění stále více odsouvá. A ještě tady máme komentář s názvem U řeckých ostrovů byly objeveny zásoby plynu na 3000 let.
Posádka tureckého průzkumného plavidla Oru Krays, které v pondělí ukončilo nelegální těžební práce v řeckém podmořském šelfu, zveřejnila závěry, zjištěné podmořským průzkumem. Turci potvrdili předpoklad, k němuž došli při minulých výzkumech řečtí geologové. Kromě zemního plynu a ropy se v nižších vrstvách podmořského sedimentu nachází i hydráty metanu, etanu a propanu. Přesný rozsah ložisek zatím není znám a bude předmětem dalšího výzkumu. Už nyní však lze konstatovat, že pod dnem moře kolem řeckých ostrovů jsou ukryty biliony eur. Hydrát metanu je považován za palivo budoucnosti. Jde o pevnou formu této sloučeniny vázanou do ledu. Doposud se mělo za to, že se vyskytuje pouze v oblastech s trvalým hlubokým mrazem. Zatím byla odhalena ložiska v okolí Aljašky, v ruském Arktickém moři a u severního pobřeží Číny. Potvrzení nálezu u řeckých ostrovů druhým nezávislým týmem je převratnou událostí. Řecký hydrát metanu podle vědců zřejmě vznikl působením vysokých tlaků sedimentu. Podmořská ložiska ropy a plynu se kolem řeckých ostrovů táhnou v širokém pásu od asijských a afrických zemí až po Itálii. Jde o podmořské pokračování ložisek, které jsou na souši těženy v pásu od Perského zálivu po Egypt a Sýrii. Stále ještě probíhá jejich přesná lokalizace na některých místech kolem Kypru a Kréty, však již probíhá komerční těžba, kterou na základě řádně zakoupených licencí provozují italsko-francouzské konzorcium Total Eni a americká ExxonMobil. Letošní komerční vrty zprovoznila i řecká firma Hellenic Petroleum. Zatím není jasné, kde všude se dalším, v uvozovkách patře, pod plynem a ropou nachází i palivový led. Tato otázka bude předmětem dalších výzkumů. Turecká vláda však již na základě lokalizovaného ložiska u řeckého ostrova Castel Lorizo ohlásila, že pokud by Turecku se podařilo toto těžební pole získat, mohlo by to vyřešit problém turecké závislosti na dovozu energií. Po zveřejnění výsledku průzkumu turecká lira ukončila poklesovou trajektorii a začala mírně růst. Turecku však tato oblast podle mezinárodního práva nepatří. Podle úmluvy OSN o mořském právu jde jednoznačně o výhradní ekonomickou zónu Řecka. Pro jeho občany by to mohla být velmi dobrá zpráva, protože po letech v uvozovkách těžby ze strany německých a francouzských bank a Evropské komise by se Řekové opět mohli dočkat prosperity. Má to však bohužel i zásadní háček. Na podmořský šelf si činí nároky i Turecko. Potvrzení bohatství nacházející se pod mořským dnem u řeckých ostrovů tedy současně znamená zvýšené riziko válečného napadení Řecka Tureckem. Evropská unie zatím svým dvěma členům, Řecku a Kypru, v jejich pobřežních vodách se nachází obrovský poklad, nijak nepomohla. Vláda Německa, které momentálně předsedá Evropské radě, soustavně podráží snahu Řeků o společnou obranu proti turecké agresi. Spolkový ministr zahraničí Heiko Maas sice ujišťuje při svých diplomatických cestách řeckou vládu, že Evropská unie stojí pevně za ním, ale zároveň bohorovně přechází agresivní retoriku svého tureckého kolegy Mevluta Cavusoglu, který naposledy včera po společných rozhovorech prohlásil, že Řecko se v uvozovkách se zlou potáže, pokud ohrozí turecké zájmy. Erdogan dnes ještě přitvrdil a prohlásil, že Turecko nebude dělat žádné ústupky, to jest vezmu si, co chci, jako to dělám vždycky. Německá kancléřka Angela Merkelová opakovaně označila za v uvozovkách sporné lokality bohaté na uhlovodíky, které Řecku přiřkla smlouva v Lozán, jež ukončila první světovou válku mezi západními mocnostmi a Osmanskou říší. A německý tisk tuto v uvozovkách spornost neustále zdůrazňuje.
Evropská unie pod německým vedením, tedy zdá se, stojí v uvozovkách za Řeckem, ale má přitom v jedné ruce revolver a v druhé připravenou kapitulaci. Jedním z důvodů může být i fakt, že německé firmy mají zájem se těchto ložisek zmocnit a po drancování Řecka, kdy se při privatizaci řízené Evropskou komisí v rámci dluhové v uvozovkách pomoci EU Řecku zmocnili za zlomek hodnoty ziskových státních řeckých firem, by podobný obchod století chtěli zopakovat i na řeckém plynu, s tím, že jej levně koupí od Turecka, pokud by mu německá vláda pomohla se zmocnit řeckých ostrovů. Merkelová jako jediný evropský politik projevila pro německé firmy zájem o koupi libyjských koncesí k těžbě u řeckých ostrovů, které při turné po EU nabízel mluvčí džihadistického uskupení vlády Národní schody, samozvaný libyjský premiér Fais al-Sarraj. Islamisté nabízejí libyjské koncese na těžbu u řeckých ostrovů jako reakce na podepsání Turecko GNA smlouvy o parcelizaci Středozemního moře. Bruselu však mohou mít ještě jeden důvod, proč se nehrnou do podpory Řecka. Ve vzorcích získaných Oruk Raisem je v jednom metru krychlovém palivového ledu vázáno průměrně 30 metrů krychlových plynného metanu. Podle výpočtů provedených na základě řeckých a tureckých výzkumů je vysoce pravděpodobné, že v Egejském moři se nachází zásoby paliv na 3000 let. Výpočty samozřejmě bude nutné zpřesnit dalšími geologickými průzkumy. I kdyby výsledek byl jen třetinový, tak by evropské země měly na mnoho generací zajištěnu energetickou soběstačnost. Tato zpráva, která přináší naději na ekonomický profit nejen Řekům, ale i všem Evropanům, je však špatnou zprávou pro eurokraty z Bruselu, kteří protlačují zelený úděl. Hydráty metanu jsou totiž kromě jiných výhod také považovány za čistý zdroj energie. Předražený a nesmyslný zelený úděl se tímto stává ještě nesmyslnějším a ekonomicky ztrátovějším. Vážení posluchači, a to je konec dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a samozřejmě i pěkně prožitý víkend. Mějte se fajn a brzy naslyšenou.